Tak dneska si nám to kuře konečně, vole. Co? Proč takhle už je ten debil stej vystříkal, kurva, nebo co? No prdele. To mě pose prsa, vole. Co, vole? Tak, vole, utřu si to sperma do prdele, tak, vole, a teď to jdu ulovit, konečně, do prdele. Proč to klouže do prdele? Do piči, to kuře splašené totálně. Do prdele. Zase to přijel sem do prdele a zabavám toho debila ze zdola. Tak, vole. No tak čau, kokotek, kde seš, kurva? Jo, tady, tak čau. Ale co děláš? Potřebuju ulovit to kuře, jo? Vole, ty seš... A ty vole, já jsem se tady vlastně včera vystříkal, proto to tak může počkat. No, a je to jasný. Ty vole. Počkej, já ho ulovím. Já jsem ulovec, vole. Já to vezmu. Já jsem ulovec, tak mi to dej. Do prděle, kam to kuře zmizlo? Ty vole, kde je? Tady je, vole. Já počkej, já ho vemu, bum. Oto, vole, jedna tabule za 15 čistě. Ty vole, jak se zabiju. No nevadí, mám tady ještě ty kořata. No asi trilon, to se koupí v akci za 20 korun. O, 20 hnívý. Tady jsou. Počkej, tak tak. Tak počkej, tak to uděláme takhle. Za 20 tisíc to koup. Tak, vole, sikovky. Tak, vole, já to rozříznu. Tak, vole, a ber. A já to vyndám, počkej, ohrnu to jako kondom a jdem. Ale zaber, vole, táš tak svoje vlastní přirození. A ty taky tahaj, čuráku. Do prdele. Bůh, rozbil jsem se hlavu do píči. Další do tabu. Prdele. 30 tisíc. Tak pojď, ale nevadí, uděláme to jinak. Hele, já vezmu další kuře, nebo ty vem. Pičo, vole, tak, tak, vole, to zmačknu. Jako, vole. Ty vole. No. Ty to rozsekni. Počkej, já to vezmu tady tohle. No, tak to ohrně kondom. No, pěkně. A teďko to vydáme. Ohrneme to jak před košku, tak. Já ti dám ponožku. Tak, vole, a dáme to tohle dole. Ale tak, dej... vole, no prděle. Co? Proč nejde? Proč to nechce Bum. Jít? Nejde. Do prděle, vole, co teď? Do prděle, to je ostrý jak kunda. Ty jsi špíča. Tak, vole. Tak počkej, tak to nám dáme takhle. Počkej. Já... Do prdela. Ty seš kokot, hele, počkej. Nech to čuji o tom, tak to nám dej, co? Kde to? Do prdela. V jakých teplotách to kuře? Já skočím proto, prosím já. V jakých teplotách to kuře bylo? Minus 15. No vole, tak to pojdu. Tak, tak vole, tak to dáme sem. Dej to do toho svěráku. Dobře, do prdela. Můžu mi říct, no, sežeru si ty střeva. Do prdela, no to můžu hodit sochy na maximálně tak. Tak vole, já to tam utáhnu opatrně. No tak. Tak vole, a ty to tam dej, do prdele. Ty seš píč. Do prdele, počkej, já to tam navrtám. A nemá to být prdelí napřed? Ne, nemá. Tak, takhle to patří, tak. A můžeš to tam dát, vole. No dík, vole, tak, vole, dáme to tam. Počkej, nejde zavřít, počkej. To nejde. Můžeš mi... Já jsem říkal, že to má být prdelí napřed. Do prdele, počkej, vole, já to pořežu. No prdele. A z toho to se nažere co, vole, žirafa? Z toho by se nažerala celá Afrika. Ty seš kokot, tak? No prdele. Dáme tam to kuře. Tak vole, počkej, já to navrtám. No, aspoň, že z toho prdě napřed, tak? Tak vole, napíchneme to tam. Tak. Tak. A můžeme to tam dát. Co ti jebě, to funguje. No, tak dobrý. A dej to tak zase. Tak já to už jenom zapojím a můžeme na to jít. Do prdele. Co se děje? Počkej, proč to nevychází? Ty seš kokot, vole. Ty vole, co teď? Piča, vole, vyjebanej. Počkej, tak já to mezi časem uklejím doku, on mě nevidí. No vole, jsou jste z kovo šrotu. No tak, co ale chceš dělat? Aha. Takhle to tam skřípni a jdem, ne? Zapálíme svíčku, bum bum bum, ten mi spalová prdel a jdem. Tak, a jdeme. Malý kuře, vole, to je... No prdele, vypni to. Počkej, tak to já to vypnu. To jsme si neuvědomili, počkej, tak... Počkej, tak já vemu tohle z to. Jo, to je plynovej hořák od cigán, to poznám. Ne, to je po dětkovi, vole, já jsem ho nich včera viděl. Ale prostě nebo oni mi to šlo, tak jsem si to šlohnu zpátky. No tak, dělej, zapínáme. Do prdele! Ty seš kokot, vole. To vypadá jak hovno tečkom. A proč to je černý, to dáme slepicím tady maximálně, nebo soused... No a ty se z toho trávil, počkej vole, já mám nápad. Dáme to sousedovi jako dárek, ne? Zítra počkej, tak já vemu tady ty knihy, tak ukaž, co tady máme. Ty ležající poezie, to nepotřebuju, porno, to nepotřebuju. Dáš mi to porno? Tohle, tak vole, takhle, dáš jo, tohle z toho, tady máš. Ale vidíš tu, ty vole, to je tlustá jak svině, co? To, to není porno, ale to je kalendář tvojí mámy. Ty jsi brdel, vole. Tak vole. Ne, mám vypájenek. Tohle zvěrstvo. Tak vole, názíme to na to, tak. Tak. Nádhera. Tak vole, ukaž. Vezmeme to a jdeme to vyměřovat. Tak vole, to, tak co ukaž, děláš, to patří takhle, takhle. Tak.
No tak to konec to, tak, tak. Tak, vole, víš, o to, co jsem vzal tu skřídu. Ne, ani mě to nezajímá. Můj přítelkyně pičí. Tak, takhle. No tak dobrý, ale tak vezmeme ten písek. Počkej, vole, já mám písek na dvorku, tak nemusíš chodit až do tej pískovny debilný. Ano, 9 km. No tak vole, tady mám cihly ze 100 doly, co jsem rozkradl sousedovi, tak kameny tak, od cesty. Do prdele. Bum. Tak a já už jsem přišel s tím dementem, co jsem ukradl ve stavebninách. Tak. To dementa si ukradl v Pardubicích, ne? Ne, neukradl, tohle to házíme do tej vany, tak. Tak vole, a teď to jdeme míchat. Není toho moc. Ale ne, to je až málo, vole. Ty vody je tam moc. To ti říkám. No. Co jsem říkal? No, do prdele, no tak co teď? Počkej, tam nic není. Aha, fakt. Počkej, já mám nápad. Tak, tady máme mouku, hrubou, vole, hladkou. Debile, můžeme mi říct, prosím, vzal cukr. Ten mouk. Tak? Tak, ale to je cukr, vole, aspoň to bude líp držet a bude to sladší, pak to kuře. Cíš, koko, to je mouka. Tak, a za chvíli nám rozpadne na hlavu. Tak a drží to. Tak. No, pojďme to stavět. Házej mi ty cihly. Já to sem dám. Tak, dej to tam. Tak, tohle to sem naseru. Tak, vole, a házej mi to. Tak, no, vole. Pojď, vole, jak stroj, teď. Tak, vole. Další. Tohle to sem dám. Tak, ale skladej to, člověk. Tak, vole, táhej. Do prda, padá to jak tédyčko v kopci. Tak vole, to on házíme pod to, ta malta, vole, debilní. Tak, ach, stavuj. Tak teď, vole, to nází pod to, zvedni to zase, tak dole. Tak to on stáváme sem, vole. To vypadá tak ta sračka. No takže to je sračka, ale ten krep je sračka, vole. No, au, ty jsi špičej. Počkej, vole, tak já tam nahážu maltu a zaspu to tímhletím. Tak. Tak a dělej trátit a kozek sadí. A co tobě, vole, ty jsi to postalo jako zvěrstvo. Počkej, tak hele, já vezmu tohle snad lidi pro kuře. Nebo počkej, já jdu pro kuře. Do prdele, počkej, kam si ty kuřata poděli? Počkej, už nemáme kuřata. No, nemáme, kurva, co teď budeme dělat? Máme Semtex. Počkej, no, co? Já myslím, že tam ještě našel. A oba si neuvaříme. No to asi ne. Tak uřízneme píču tvojí přítelkyni, ne? To vydá stejno. Já žádnou nemám. Počkej, já mám špekáčky ještě. Odkud si je vytahol? Z prdele. No, vole, to vidím. No, dobrý. Tak co teďko? Ne? Tak, dáme to tam. A hoří to. Tak a je to v dupě. No tak, a jdeme. Dobrý. A potka a je to. No. Máme a tenhle den je píčí. No to sám to ale povedlo. Počkej, co? Nemáme vyřešit ten komín. Ale ne, to je na pohodu, vole. Pičo. Tak vole, do prdele. Já ti to říkal, já ti to říkal. Do prdele.